Dlouho jsem přemýšlel. No ale ty trička, Lukáš trochu posral. Ahoj, já jsem Mikuláš Tuček a vítám vás u třetí sezóny Blade Night Show. Děkujeme. Přesně. Přesně tohle bych chtěl říct někdy v říjnu. Já dělám v reklamce a porodila mě žena. Kdybys sledoval Bílýho králíka, tak bys věděl, že lžíce tu není. No a pak jsem na to přišel, ale není to nic unikátního. Co tady kecáš? Co to má co společného s tím, co tady teďka děláme? No ale minule jsme splnili všechno, ne? Ne, ale vždycky jsem to chtěl říct. Tak snad nám pomůžete i tentokrát.